Do černého střelce je zvěc A6. No to je Vojtaši. A G3, takže to je. Bílý hraje podle partie velmistra Vojtaška, špičkového polského velmistra, který hájí barvy SK Novogorský. Střelec B7, takže myšlenka je tak D5. Podíváme se teda jenom krátce, třeba kdyby bílý vzal, tak předpokládám, že střelec G2 asi myšlenka. S tím, že potom bílý obsadí důležité pole D5, to vypadá dobře za bílého. Takže D5, B5 je stále teorie, stále jsme teorie, takže se podíváme, kde teda černý odpočil. Pořád jedeme na teorie. No a teďka je tam víc stavů. Tam je větší 8 třeba. Takže v této pozici má černý více možností a rozhodl se pro možnost E krát D5. Podíváme se, co vzniklo za pozici. Teď má tedy černý pěstce více, ale je evidentní, že figurky mu nestojí ideálně, takže se ukáže, jestli ty figurky dostane, dokáže jít dohromady. Takže podíváme se třeba, kdyby hrál nějak normálněji, než jezdce C7 by třeba vzal na D5. Takže třeba střelec D5, bílý asi dobré, předpokládám, a D6 třeba. Takže dáma A4. A souhra do figury černých je dost problematická, protože ten střelec zde stojí velmi špatně. No. Tady vypadá, že mám bílý výhodu. Takže přišel je zde C7, zebral F6. A tady už je. Honza říká, že toto už nebyla jeho příprava. Přišlo dáma krát D7. A dáma 6, tady se jedná o chybu, tak se podíváme, co kdyby teda zahrál nějaký lepší tah. Běžá D8 napadne bílou dámu. Teď nevím, jestli na A4 nebo na D4. Takže teď je otázkou, kam se bílá dáma rozhodne. Podíváme se na jsou dvě možnosti. Jedna možnost je dáma A4, napadnout střelce. A teď teprve to dáma A6. A je to taková... Je to trochu lepší v robí. Prazvláštní pozice. Ale vypadá to, že bílý by měl stát lépe, no já nevím, střelec E3 nebo... No, ale ono je kůň E6, kůň D4. A ten bílý černý může kůň E6 s myšlenkou kůň D4. Víš co, jedna možná napadnou toho... Nedá se mě kůň D4, no. Toho pěšce na C4. A kůň D4 a bílý černý by měl kompenzaci po braní střelce, by měl si tady kompenzaci v tom postoupem pěšce D3. D4, takže tady toto byla jedna možnost, druhá možnost je zahrát, což možná může být lepší, dáma G4, že bílý využije toho, že všechny figurky černého jsou na dámském křídle, s myšlenkou na jejich střelec G5. Ale tak je to výhodnější než v té partii. Je zde C6 a... No, možná. A tak ono, když ještě ubylo Poláka, tak je kůň D4, víš? Zí? Možná. Možná ani nebrat. Nevím, jestli tady, když to zahraje normálně, a tady možná... D4, no. Je zde D4 zase. Tak je tam pěšec. No. Bílý má pěšci více, ale ještě daleko asi do výhry. Ale když pokud krát D4... No, kde mi to D3. Dáme D3, vypadá, že bílý má výhodu, jako no, tak to. Takže přišlo dáma A6, což teda je asi špatný, tak dáma D1, ale mám všechny lidé prezvláštní, jak ty figurky černému stojí, všechny. Nehrál dáma D1. To jsi nehrál? Ne, dáma G4. A tam je to napsané. Jo, tady se, tady napsané. Jo, to bylo špatně, tady se nám nakousl online průběhu. Takže dáma G4, běžde 8. Bílý vyvinul poslední figurku, co nehraje. A černý zahrál F6. To asi musí. A teď je zde C3. Bílý hraje absolutně přirozeně, se mi líbí, že bílý hraje. Černému trošku chybí plán hry, protože přirozený tak kůň D4 asi nejde pro dáma krát C5, předpokládám. Tady ztratí pěšce zase. Takže trošku problém toho, souhra figury, evidentně, že souhra figury je největším problémem. Takže asi vzít toho jezdce, protože ten míří na D5. A teď to prostě musí asi vzít, protože všechny pozice jinak budou lepší pro bílého, takže prostě musí být hrát agresivně. Teď asi běže v C1 možný ještě. Dáme E5 to poměním a beru na A7. Takže takhle pozice by mohla vzniknout.
A myslím, že se budou obě ty celčky. A Bílý má pěšce Mincice, ale ještě jednou pěšce dobere. Otázka, jestli dobere i toho pěšce C5. Ale tohle pravděpodobně byla nejlepší možnost toho černého, protože tady od oka tady Bílý stojí určitě. Bez jakýchkoliv problémů stojí líp, ale jestli vyhraje, to ještě je velkou otázku, jestli to je vyhraná pozice. Není to furt zjedlo, já tam třeba můžu běžce na pokud C3 a potom. Takže partii přišlo G6, zase oslabuje postavení svého krále. A to je možná chyba, ne? Dáma H6 je ve chvíli. Takže tady říká Honza, že měli dáma H6. Já jsem přivedl 7-8 taky. Kde? Takže potom jak partii přišlo věž D3 a 7-8. Tady přehlídl 7-8, které následovalo v průběhu věž D3. Bílý je zde z D5, jasný tak, a střela z D8. S myšlenkou. Věž C1. A teď přišlo myšlenka je SF1, aby teď zahrál celé SF1 zabrání C4. A F5 nejde, protože kvůli je SF1. A teď D5, což se nabízí, má bílý tak jezdec E7 šach. Takže se podíváme jezdec E7, když tedy černý musí ustoupit králem pravděpodobně. A není moc kam, protože na F7 nemůže, to je dáma H7. Tak F6 je SH6, a král G7 je asi SH6, no, takže král H8 je King G6. Takže to nemůže, kdyby to vzal. Tak to je dvojka střelců. Kdyby to vzal, tak Bílý má dvojici střelců, ale ještě nemůže to nějak ještě zamotat trošičku. Já jsem po 4 počítal, no, Gebre, Gebre a F1. Kumber je 401. Takže tady, ale aspoň takhle to vypadá, že ty figurky nějakým způsobem hrajou. To není tak jasný. To je kuhal 3. Tady ještě to možná by nějaký silný tak za toho černého by mohlo ještě trošku zkomplikovat tu pozici bílému, ale ano, nejhorší můžu sebrat na F4 a na C5 na C4. To je teda možnost jednodušší, zebrat tady a zebrat na C5 a vysí třeba na, ne, pardon, ale vysí, ale vysí pěšet na C4. Toto je možná, možná lepší cesta, no, protože tady hrozně se to jedná. V partii přišel jezdec z D4, král H1, aby se vyhl vidličkám, vyše 8. A teď je hrozba F5, protože pole E7 je kryté. Bílý zahrá dáma A6, když E5, jezdec F4 napadá věžku a taky už hrozí jezdec král G6, jo, pomalinku. Hlavně ten ta věžka. A bílý... Takovou krytu věžku, to je na B3 SF1. Takže černá věž, když ustoupila na B3, přijde SF1. Ten je motiv, který provází celou partii. Takže vlastně tady asi černý musí dozat tu kvalitu, jezdec E6. Bílý na G6 nevzal, protože tam asi po tím G7 nic nebude, ale vzal kvalitu. Rozumím, bych H5. A tady zase hrozba černého, bož H5, chytí dáme. Takže střelec D2 vylepšuje střelecí možností na C3 a uvolňuje pole E3 pro dámu. C4. A teď bílého problém je rozehrát ty figurky tak, aby byly aktivní, takže rozehrává věžku. A teď možná dáma F3, já nevím, zase to nechtěl mi spočítat. No dáma F6, tam je se C3, tam bude mat, ale úplně jsem si nebyl jistý, protože on může teďka CD. Takže možná dáma F3 tady bylo lepší. Teďka má CD, s tím, že když vemu, tak může kundě 4. Ale, tak? A to jsem v sobě 4, jsem si říkal. Tak? Asi jo, ale já jsem si nebyl úplně jistý. To vypadá, že Bílý je jako vyhraný. No, já jsem nám přijel ten jeho motiv, to si D4. Bílý zahrá dáma E1, Robert je zde z D4, ještě se snažil. Rozehrál všechny figurky, to je maximum toho, co ten bílý černý mohl udělat. Jediná figurka, která stojí nešťastně, je dáma na A6. Takže se podíváme, jak Bílý realizoval tu svou výhodu, pěšet C5. Takže teď je po jezdec F3, s hrozbou matu a s hrozbou vzít dámy, Bílý musí vzít na F3.
Král dáma jedna. Dáma C8 je dáma F1. A dáma C8. Dáma F1 a dáma D3. Myšlenku dáma H3 je dáma. Dáma G4. Je dáma F1. No jasně. A teďka beru už na D3 a to srdce vyžene. Tam dalším tahu už by vezme na D3. A kdyby vzal srdce 5, na pozici místo dáma C8, tak... Kdyby vzal teď celozberecete? Tak buď můžu věžbere a dáme E3. Takže možná... No jasně, ale tam je na věžbe 8. Tady vypadá, že po věžce 2. Věžbe 8, král F7. A asi nějaký dáma D4 jsem si vypadal. A nešlo by to zahrát jednoduše tak? No, no pardon, dáma, pardon, omluva. Takže dáma E3, věžce 2, věžbe 8. A buď dáma H6, anebo dáma D4. Já nevím, po dáma D4 dám ještě C7, mě ještě trochu vadí, ale po dáma dáma D8. Možná dáma H6. No, to ale... taky, no. Tam by asi manuel být. Ten černý král je hrozně moc slabý. A takže partii ten černý vzal Robert za C5 a přišlo vyškrát C5, dáma E3, bílý hrát do koletu. A napadá jezdce na D4. A tady je to těžké, myslím, že tady je to špatná pozice. Po dáma D6 to dávám si do 4, a i kdyby přinouštím za na D3, jo, tak mám dvojce střelců a slabý král. Přišlo dáma C4, H3. No, s tím, když umě, tak bych ještě 4. To mu nezabrání, to je chyba dáma C4. A kdyby teda teď tady myšlenka byla taková, že pověš B4? Tam je ještě dáma C2. Dáma C2. A něco tam ještě může být. S tím, že nemůže vzít jednoduše na D4, protože je šach a mat. Nebo šach. Ještě ale běžce jedna to může. A běžce jedna to úplně tak jednoduché být nemusí. A to je zbytečný toho. Takže bílý zadal H3, aby tady toho se zbavil. A teď vlastně po ústupu střelce. Už by přišlo to běž B4. Takže přišel běž H5, běž B4. To ještě poslední. Poslední klíček, hrozí střela z král B2. Na to právě nehrozí, protože dáma D3. Jo. A tak kdyby byl teď na toho černý, tak... Tak taky nic není. Taky nic není? Já jsem chtěl totiž hrát král G1 původně. Ale já jsem za na D3, to je jedno. Takže ten král počuje stejně přes srdci, no, takže bílý za na D3 a postřel z D2, tady král F3, bílý uteče přes D2 a respektive přes D3 a vyhraje. Takže velmi pěkná partie, relativně hodně jednoduchá výhra, velmi strakajícího.